2552 společnosti České dráhy linky S9 ze směru Benešov u Prahy přijede na kolej číslo 2 vpravo. Vlak dále pokračuje ve směru Praha Strašnice zastávka, Praha Vršovice a Praha hlavní nádraží. Pravidelný odjezd 18 hodin 11 minut. Žádáme cestující, aby při pohybu v kolejišti dbali své osobní bezpečnosti. Osobní vlak číslo 2552 společnosti České dráhy linky S9 ze směru Benešov u Prahy, který dále pokračuje ve směru Praha hlavní nádraží, přijíždí na kolej číslo 2 vpravo. Dbejte prosím své osobní bezpečnosti. Thank you.